zprávy. Tadadam, tada! Lucie Fucková, Olomouc Laste, Fucké. Zákaznické číslo, 123 Lucie. Své zákaznické číslo. 385. Mobil, číslo na mobil, 774 CPT. E-mailová adresa, Verušinečka je v píči. Lucie nemá Fucké. Lucko, píči. Lucie, leze ti furt prdel a má prdel. Co to má? Prdel, máš prdel. Lucko, co uděláš se svou prdelí? Obrázek. Seznam. Dárek, Fucké, 4krát. Zhnilé koule, 150 let. Chlupy, 5. Radkovi zhnilé chlupy z nosa, 480 káče. Zasy, 7krát. Zhnilé zasy Radkovi, 8 káče. Už jsou staré. No, já jdu. No tak to tipni, vole, ne? Ne, ale pokračuj, Ne, dobrý. Začínají zprávy. Lucie Fucková, Olomouc, Laste, Fucké, co je dělat? Milá Fucké, jak se ti jmenuje? Jak se ti jmenuje Fucké? Takhle nevím, co je. No, ti Fucké. To se svojí prdelí chtěla? Jestli chtěla kazat, prostě kovelka. Jinak tady na dovolené na šleštitelů, bacha na to, přežíváme. Mějte do své Fucké. Pá, tvé spolužečky. Marké. Jak to máme Česka? Tak. To není omloužené. Já jsem expedice. Na to si sprdu na to. Číslo faktury. Moje všechny chlupy na prdeli. Číslo 2 koule. Odběratele. Chlupy na krku. I krku. Název odběratele. Chlupatý péro. Kontaktní osoba. Opice teďka Monika. Monika. Ulice Puču. Pojď. Rezavá to? Ulice? Rezavá 058. Obec. Chlupov. PSČ pošta. U chlupatýho krka. Faktura na adresu. Chlupatý smrdí. Co? Jo, chlupy smrdí. Chlupy smrdí v prdělí. Telefon 0805. Ičo, piču. Plátce DPH. Ano. Termín dodání. Na zavejden. Forma úhrady. Chlupy z prdě. Co účtu, co to je? 48 chlupů. A doprava. Poštou. Tečka. Já udělám ten zvuk toho. A začínají nám zprávy. Přímý přenos Markety Lišánkové. Hlášení místního rozhlasu. Objednávka. Lucie. Luce. Pizza 111. Číslo 111. Město. Olomouc. Laste.
ještě Foodking. Stanice České dráhy, Lace Foodking. Termín dodání. Měsíc Foodking. Placení. Cítí? Pičo? Pičo. Víš? Pičíti, piči. Bankovní spojení. Číslo účtu 0800. Pinča, co to máme? Pizza. Pizza! Co máme ještě? V Foodkingu. Ještě tam máš opět. Ještě tam máš e-mail. A e-mail? Beru se dneska si upíči. Zavináč. oz.cz.com. Konec místního rozhlasu. Konec místního rozhlasu. Lucie Fuckejová. Fucke. Naše... Praktická, pičová, chlupavá. Firma oranžovýho jedala. Tak máte chocholu. Ičo? Ičo neotravuj. Nič, vypič kurva. Jméno. Ukulele, chlupatý hlas. Nevím. Ulice, chlupina, 150. Prostě, to tam mám napsaný, kurva. Prostě své čuráka. Místo na pomerančovém stromu. Telefon 8, honím 8. Požaduje se daňový doklad. Ano, chci si koupit pomerančové šprty. No, pokračujeme. To bylo vše? To je vše, to moc baje. A to jsme byli my. Turu.